Příspěvek číslo 23.4.2018. Tím bych normálně asi začnul, ale jelikož to byla vlastně jenom jakoby komunikace mezi mnou a moderátorem, tak to přeskočíme, protože se to netýká tématu, jenom prostě, aby to bylo započítané, aby jsme se nedělili případně někdy, možná někdo, jo, proč tam chybí příspěvky 59 a 60, případně 61, a přeskočíme jenom na příspěvek 62 ze dne 9.5.2018. Na konci čtení příspěvků zase bude logicky, že pár mých aktuálních keců, tentokrát k tématu, že jo, anarchismu obecně, jo, motivaci, trestu, odměně, svobodě a odpovědnosti a tak podobně. Nuže, narazil jsem na stručnou ekonomickou kalkulaci, tedy spíš český překlad konečně, RBE, jo, tedy ekonomiky založené na zdrojích. Je, nebo něco jí velmi podobné, součástí definice hnutí Zeitgeist. Jenže zatímco ta má přes 150 stránek, které málo kdo má náladu schroustat, zase asi kromě debilů typu mýho typu, jo, tady pokud zvládnete rychločtení, není za hodinku o čem mluvit. Je tu odkaz na zeitgeistmovement.cz, odkaz na PDF-ko. Jo, je to Peter Joseph Economic Calculation in Natural Love RBA. Nebo LBR, nevím, se to anglicky hláskuje, no, asi bych na jejich základních školách dost projel. No. Prostě RBE, no. Jsme Češi. Jo, navíc je zde druhé části tolik mé oblíbené matematiky, jo, protože v ní není prostor na emoce a jen málo ho zbývá pro názory. Jo. Jako takhle, jo. Já nemusím matematiku umět, jo, aby byla moje oblíbená. Jo. To jsou dvě různé věci, jo. V podstatě, jo, nejde o nic jiného, než postavit proti sobě způsob myšlení, jo, klasických ekonomů a pak zbytku veřejnosti, respektive položit si otázku, proč, když něco jde udělat, se to neudělalo. Když pominu pravopisné chyby, tím si někde já tvrdé i, z daného PDF dokumentu mi vyskakuje jedna věc a to, že lidstvo si musí uvědomit, jak chce pokračovat, zda udržitelně nebo ne. Jo, o tom to je vlastně celý. Co z toho ale vyplývá pro člověka? Jak by se měl zachovat? Paradoxně velmi přátelsky. Jednoduše si pro začátek určíme oblasti spotřeby a života, které nám jsou v podstatě ukradené. Jo? V tomto ohledu si myslím, že 90% lidí nebude mít žádný problém, protože to provozujeme už dnes. Jo? Byt často na základě cenové nedostupnosti, kde se prostě vzdáme určité oblasti a časem nás to ani nestresuje, že to nemáme. Ale to ostatně provádíme i v oblasti občanských svobod a tak dále, jo, a tam to není zrovna moc ku prospěchu věci, jo, ale prostě říkám, že jakoby s tím lidi problém nemají, jo. Tady nepotřebujeme mít ani pocit, jo, že se vlastně o něco okrádáme. Já velkoryse přenechám všechna ta Ferrari anebo kaviár ostatním lidem, jo, ne, že bych si mohl dovolit koupit každý rok jedno, jo, to ani zdaleka, ale řekněme, že kdybych si vzal půjčku anebo hodně šetřil, či naopak dělal přes časy, nějaké OET bych si jistě za několik let pořídil. Tak bych se měl zachovat asi podle zákona spotřeby, jo. A byť nemusí zrovna o luxusní vůz, všichni ti, co utrácejí miliony za reklamu, by byli určitě rádi, kdybych si právě jejich zboží vybral jako svůj další životní cíl. Jo, paradoxně, možná v ekonomice typu RBE by se ve Ferrari vozilo asi víc lidí než dnes, jo. Jenom prostě ne naraz a neměli by je v osobním vlastnictví. Ale jen by mě zajímalo, jo, kolik lidí má skutečně vlastně vůbec touhu, jo, něco takového vlastnit, že je to často tak velký argument. Jo. No, když teda si vezmu tentokrát ten kaviár, tak pokud by mě jeho měsíční spotřeba stala 8 hodin v práci, tak to se raději vykašlu na kaviár a 8 dnů v měsíci praštím z práci o hodinu dřív. Tuto dobu strávím doma třeba na zahrádce, hraním si s kočičkami, tím myslím čtyřnohýma, a nebo v nejhorším si z ledničky vezmu pivo, v mém případě spíš mléko, dneska už možná ani to, praštím sebou na gauč, zapnu televizi a celý svět, včetně reklam, může být ukradený. A možná docela začínám rozumět lidem, jo, kteří podobnou další a další redukcí došli k závěru, že se spokojí s absolutním málem a do práce tedy nechodí vůbec. A jak jsem se tím zachoval přátelsky?
No, ironicky řekněme, že tu máme jistou továrnu. Jo? Účelem továrny není v současné době naplňovat mé potřeby, respektive vyrábět to, co já chci, podobně jako třeba kladivo, více technicky od továrny nějak neliší. Jo? Jde jen vlastně o objem a komplexnost výstupní činnosti. Stále je to vlastně jen pouhý nástroj, jo? Jak bylo řečeno v dané kalkulaci. Počítači odkliknu tisk a už je mi celkem jedno, jestli to jde na papírovou tiskárnu jako dnes, nebo po internetu do nějaké 3D tiskárny ve výrobním komplexu. Jo, pokud po mně nechce peníze moje stolní tiskárna, proč by měla chtít továrna, že jo? Tak chce jen materiál a případně energii na tu práci. Jejím účelem, jo, respektive mašinerie, která je okolo ní dneska, je vnutit mi její výrobky. Protože továrna stojí peníze, tak i když nevyrábí, jo, platí teda vlastnictví, její postavení také něco stálo, energetická firma si také účtuje paušál za připojení k síti, že jo, tím myslím rezervací příkonu, pokud nemáte rovnou nasmlouvaný nějaký minimální odběry, platíte zaměstnance, účetní, manažery, máte nasmlouvané dodávky materiálu. Jo, takže je logické, že by její kapacita měla být nějak využita. Já ale velkoryse kapacitu, která mi je nabídnuta ke spotřebě, přenechám ostatním, zatímco samotnému kapitalistovi, případně potažmo i jemu, jo? Přeci ho nebudu oni okrádat, ne? Jo? Je to lepší, než můj brát tu továrnu, ne? Pro mě za mě si může třeba ale vetknout za klobouc, jo? Je ale zvláštní, jak se hezkými slovíčky dá okecat fakt, že někoho teoreticky vlastně přiberete na buben, jo? Tím pádem, že mu vlastně klesne orbit k nule. Jestli tohle bude cesta ke změně, jo, pokud by se pro ní rozhodlo dost lidí, to bude muset posoudit až historie. Rozhodně je vlastně poplatná tématu a hlavně vyhýbá se násilí, jo, co je prakticky jen opak, jo, toho přátelství. Navíc netrvá tak dlouho, jo, než postupně zjistíte, že spoustu věcí, o kterých jste si dřív mysleli, že je určitě chcete, najednou vůbec nepotřebujete. Jo, při nejmenším mám dané peníze zbydou a můžete je utratit za zajímavější věci, pokud neobjevíte navíc ještě způsob, jak si danou věc třeba udělat sám i bez nich. A nebo prostě zjistíte, že jsou na světě mnohem zajímavější věci, které můžete dělat místo obstarávání si nějaké luxusní věci. Jo, horší je to pro toho samotného kapitalistu, že jo. Má továrnu, ale co s ní asi tak bude dělat? Ale tomu se prostě říká dneska vsadit na špatného koně, v tomto případě na špatný ekonomický systém nebo případně model, jo? Protože jeho vlastně blahobyt je závislý od toho, kolik prodá výrobku ostatním lidem. Paradoxně ale netřeba kritizovat kapitalisty. Víte proč? Protože v dnešním tržním systému, řekněme, jo, není to třeba volnotržní systém, jo, ale minimálně tržní je, když byste chtěl zavést něco velmi efektivního, tak si to vyžádá ohromné vstupní náklady. Jo? Jako fakt, jo? Ono úplně zdarma, čili vlastně jakoby ze vzduchu by to nebylo v žádném systému. Jo? Spíš o to, proč platit ještě nějaký jiný náklady, když vám stačí náklady na energii, čili tu práci a na ten materiál. Jo? Například firma, jo, která by chtěla osvobodit lidi od práce a přijít na čistou energii, by musela investovat enormní peníze do nákupu robotů, počítačů a zdrojů obnovitelné energie. To je částka, která se musí promítnout do ceny produktů, které vyrábí. Malá společnost by musela zdražit, aby unesla tyto náklady, zatímco ohromná společnost je schopna absorbovat část těchto nákladů s tím, že bude jistou dobu prodávat třeba i pod cenou, jo, ve ztrátě, aniž by musela zdražit. Jo, či dokonce si může dovolit zlevnit, jo, čímž ovládne trh, tím se jí vrátí, jo, ve zvýšeném prodeji investice a jelikož se ona teď stane lídrem, každý, kdo bude chtít prodávat za podobnou cenu, bude muset chtě nechtě přejít na stejný způsob. Jo, ukažte mi nějakou malinkou firmičku, která by si toto mohla dovolit třeba ve velkém. V malém, jo, třeba na úvěr, to jistě není problém, ale to bychom museli zajistit, aby se takhle zachovala většina malopodnikatelů, jo, což logicky, proč by to měli dělat. Stručně, jo, ale k zajímavým komentářům pod videoverzí této kalkulace. Jo, třeba komentář. Když si lidé budou moci vybrat, zda nedělat nic nebo něčím přispět, většina si vybere nedělat nic. Jaká bude odměna pro ty, kteří se rozhodnou přispět? No, takhle, odměna nebude možná, jo, žádná, protože práce je vlastně zcela dobrovolná. Pokud chcete něco dělat rukama, nic vám v tom asi nebrání. Ale děláte to proto, že vás to baví, jo? Za to není primárně vás třeba nějakou odměňovat, jo?
což neznamená, jo, že vás za to odměnit nikdo nemůže, jo? To je zase rozdíl, jo? Když vám někdo dá něco navíc, tak jedině dobře, jo? Ale pro vás. Ale jako není to jakoby primární účel toho systému. Jo? Naopak, lidi, kteří nepracují, zase systém moc netrápí, protože pro něj nejsou přítěží. Jo? Jejich potřeby zajišťují stroje, jo? Nikoliv povinně jiní lidé. Jo? Samozřejmě za předpokladu, že už ty stroje jsou tak efektivní, jo? Že ten příspěvek tvoří řádově třeba 1% ekonomiky. Takže kdyby tam přešlo polovina lidstva, tak to se nikdo nepozná. Jo? Motivace může být různá. Pokud rodiče organizují svatbu pro svou dceru či syna, mají mnoho práce s organizací, mají obrovské výdaje, snaží se, aby všechno bylo perfektní, ale dělají to snad pro vidinu finančního zisku? Nebo jako motivaci přežitím? To asi ne, že jo? Takže jak vidno, on i člověk, který v úzovkách jakoby nedělá nic, čili z pohledu společnosti je línej, jinými slovy, nechce dělat to, co chtějí, aby po něm ostatní, aby on dělal, i tak může být často užitečný, protože prostě, že jo, to, co ho baví, jo, tak to má nějaký výstup. A je velice pravděpodobné, že někdo ten výstup dokáže ocenit. Další komentář. Závislost na strojích je nebezpečná. Když by byl svět bez peněz řízený stroj, co by se stalo, kdyby přišla sluneční erupce a vyřadila je z provozu? No, co se stane, když přijde sluneční erupce v kapitalismu a vyřadí z provozu počítače, energetickou síť nebo internet, tedy i bankovní služby, potažmo třeba i ten Bitcoin, jo? Přejdeme na jiný systém, sice méně efektivní, ale pojedeme dál, že jo? To by se stalo s lidstvem, kdyby přišla jaderná válka nebo dopad asteroidu. No, přejdeme na jiný systém, že jo? Možná si nebudeme žít pár desítek až stovek let, tak blahobí to jako teďka, ale přežijeme a pojedeme dál, že jo? Otázka, jak byste chtěli rychle přejít na RBE? No, je mnoho cest, jo. Jedna z nich je navrhovaná celosvětová stávka s požadavkem na vládu o zavedení RBE, jo. Pokud by se lidé sjednotili, toto by byl nejrychlejší začátek přerodu na RBE. Jenže, pokud by se nezajistil pořádek během protestů, a tím myslím od samotných protestujících, vypukly by nepokoje, například přerušení dodávek jídla, jo, což by bylo pěkný průšvih, jo. Takže, jak se říká, spěchej pomalu. Prostě každý sám za sebe může přispět, jo. Který vůdce zavede RBE? No, na to odpovím proti otázkou. Který vůdce zavede kapitalismus? Další otázka. Co rukodělná práce? Kdo ji bude dělat? No, ten, koho bude bavit. Jo, pro většinu lidí bude dostatečné, když budou mít kvalitní židly, jo, byť třeba i vyrobenou strojem. Pro ostatní se jistě najde dostatek lidí, které bude bavit rukodělná práce pro ostatní, jo. A pokud by se nenašlo, tak nic nebrání komukoliv si vyrobit židli sám, že jo, respektive naučit se to. Nejspíš najít tvorbu nebude věnovat víc času, než kolik by muselo strávit zaměstnání, kde by si vydělal dostatek peněz, aby si mohl na zakázku vyrobenou židli koupit dnes, jo. Otázka také je, jak moc málo stroje nebudou schopny vlastně vyrobit unikátní židli, že jo, třeba 3D tisk dneska, jo, a nakolik je na začátku, na zakázku šité oblečení třeba, jo, nebo vyrobené auto, či nábytek jen image, kterou ostatní, řekněme, chudí mohou obdivovat, protože v tomto případě by vlastně nikoho nezajímalo, jo, že vlastním jedinečné auto, protože by si v něm mohli zajezdit sami na základě požadavků z půjčovny, jo, a tedy jeho vlastně společenská hodnota, tedy prestiž, by byla téměř nulová. Tedy vlastně ani nebude primárně motivace je vlastnit kvůli tomuhle, jo. Zase na druhou stranu asi vám tam nikdo bránit nebude, jo? Protože co by se o vás staral, že jo? To pro něj práce navíc, jo? Vždycky se našlo dost lidí, že jo? Kteří dělají něco jen pro zábavu. Není pak vlastně rozdíl v tom, že někdo něco pro někoho vyrobí a někdo jiný se třeba jen opije v baru, jo? Obojí vlastně vás stojí čas, peníze a vlastně přináší materiální ztrátu, takže v čem je vlastně pro vás ten rozdíl, že jo? Další komentář. Člověk je jedinečný. Když budou všichni dělat úplně všechno společně, tak se nikam nepohneme. No, tady si pán asi myslím, že plete dělat společně a dělat všechno stejně, jo. Ale totiž i každá buňka je, řekněme, jedinečná, jo, ale teprve, když se ze všech jedinečných původně vzájemně soupeřících buněk jsem se stal já, tak mohu dokázat skvělé věci, že jo.
Dále jsem si také položil na otázku na základě Jamese, nakolik toto téma souvisí s pojníky, jo, protože to bylo na foru o seriálu Friendship is Magic. Čili taková úvaha, jo. A rozdělil jsem věc na dvě části. Obsah a formu. Za prvé, bavíme-li se o pojmu poníci jako o seriálu, který má přinášet zábavu, uklidnění a roztomilost, tak tady jsme skutečně vedle jak ta jedla, jo. Byť pro některé z nás je zábava či extáze už jen proces zjišťování nových informací, jo, ale to je vedlejší. Ovšem za druhé, pokud tam ale jde o poselství, tedy o přátelství, zde se už můžeme o něčem pobavit. Pokud se na to podíváme ještě víc globálně, toto téma nejen, že s obsahem seriálu souvisí, ale dá se říci, že ho vlastně i řádově převyšuje. Samo přátelství, jo, není dostačující podmínkou blahobytu, jo, je spíše možná až symptomem, jo. Byť bez přátelství, čili vlastně spolupráce, těžko dosáhneme nějakého trvalého blahobytu, jo. Zase ale bez alespoň nějakého blahobytu se těžko buduje přátelství, jo, myslím tě nějak ve velkém, jo. Protože není dost pro všechny, tady jedou všichni sami za sebe, že jo. A tady vlastně jiný člověk není v podstatě váš přítel, ale váš konkurent, který vám žere vaše jídlo, že jo. Nebo zabírá vaše pole, váš dům, vaše stromy, jo. Ano, jo, jako je to skvělý začátek, jo. Na některých úrovních snad i nejlepší možné dosavadní řešení, jo. Ale nedostačující jako celek, tím myslím to přátelství. I když tomu nebudeme říkat třeba kouzlo přátelství, problematika, kterou a nejen, jo, hnutí Zeitgeist předhazuje, se zabývá vlastně světem bez násilí, nedostatku a podobných nesmyslů. Takže dá se říct si, že to s poníky nějak nesouvisí, jo, byť by šlo o téma ekologie, energetiky a udržitelnosti, jo, Friendship is Magic šíří přátelství a řeší problémy s ním spojené uvnitř nějakého rámce, jo, tím myslím společnosti, systému a tak dále. Zatímco hnutí Zeitgeist neboli TZM se snaží změnit onem rámec, jo, nebo prostě myšlení out of box, jo, což by teoreticky mohlo vyřešit problémy s přátelstvím samo, jo. Pochopitelně nejen systém je třeba změnit, jo, tady vlastně žebříček hodnot, způsob obchodování, řekněme, a tak dále. A například školství, jo, protože to už jsou právě jeho, řekněme, produkty, jo, které si neumí správně poradit, jo, a tady vlastně dělají to, co dělají. Pochopitelně, že jo, máte právo mi odporovat, jo. Já se jako vždy zachovám poplatně svému příjmení, že jo, takže z případné výměny názorů si vysaju vše užitečné a byt na tom tady rozhodně nebudu, jo. Protože pravda, takhle by šlo odůvodnit i téma veganství a svým způsobem by to byla i pravda, že jo? Přátelství ke zvířátkům. Ale stále by šlo vlastně o úzce zaměřenou oblast. Protože veganství je dneska součástí ekonomiky, že jo? Takže musíte vnímat to, proč se lidi chovají ke zvířatům tak, jak se chovají v rámci širšího kontextu. Jo? Komplexní vazby. Jo, samozřejmě po široce podaný pojem se dá schovat cokoliv, jo. Pokud bychom měli napsat úvahu na téma země, tím myslím s velkým Z, mohli bychom klidně popsat historii vývoje počítačů, že jo, protože i ty jsou přeci na zemi, že jo. A velmi její tvář pomohli proměnit, že? I tak by to vlastně tutově ale mělo patřit do off-topic tématu, jo, takže tady no problemo. Stejně tak bychom mohli říci, že o přátelství mluví spousta jiných seriálů, tak proč je zde nezmiňovat a nemluvit o nich, že jo? Ale Fimko má vlastně dané téma přímo vtěsnené do kamene, jo. Jenže to by už mohla znít otázka, jo, proč zde na fóru není třeba vlákno, jo, kde by se ukazovaly příklady přátelství a spolupráce z běžného života, jo. Nejspíš by i to vlastně spadalo pod off-topic nebo mimo téma, jo, a rozhodně by to mohlo být zajímavé, jo. Prozatím nám Google vyhodí tak maximálně vždy přehled přátelství mezi různými druhy zvířat, jo. Což lidi z nějakého důvodu děsně fascinuje, jo? Přitom by to mělo být samozřejmost. Museli bychom si teda spíš definovat, jo? Co už přátelství a tedy snaha o něj není, jo? Tedy co vede k tomu, že lidé nejsou přáteli. Plně by postačilo prohlásit, že přátelé jsou ti lidé, kteří nejsou nepřátelé. Jo? Nepřátelství už dokážeme totiž definovat celkem snadno, jo? Často jeho projevem je určitá forma násilí, ať už fyzická nebo slovní. Když zase, jestli lze slovní útok považovat za násilí, jo, já nevím, jo, protože slovní násilí jsou de facto urážky, jo, a urazit se musíte vy sám, jo, takže pokud vám je jedno, co ten dotyčný říká,
tak vlastně ani nezáleží na jeho slovech, protože vlastně to na vás nemá žádný vliv, že jo. Naproti tomu, když na vás bude někdo bodat nožem, tak i když si budete sugerovat, že vás to nebolí, tak asi stejně umřete, že jo. Jinými slovy, já sice svého souseda neznám, ale neškodíme si. Takže jsme přátelé, spolupracujeme nějak, no rozhodně ale nejsme nepřátelé, že jo, alespoň přímo, takže alespoň to z tohoto pohledu, jo, se vlastně hnutí duch doby snaží navrhovat podmínky pro celosvětové přátelství, jo, byť tomu tak třeba neříkají, jo, maximálně by ho mohli operovat pojmem spolupráce. Neřeší ani dosavadní konflikty lidí, jo, ale snaží se definovat jejich obecné příčiny a navrhnout technologická řešení, jo, což, kdybych si vzal přímo do huby opět onoho souseda, jo, kdyby bylo pravděpodobnější, že by můj soused byl i mým nepřítelem, jo, ve světě, kde není nedostatek, nebo ve světě, kde naopak velký nedostatek. Jo, že současnost je tak někde asi mezi, jo. To neznamená automaticky, jo, že svět bez nedostatku rovná se svět bez násilí, jo, ale rozhodně by nám to hodně ušetřilo práci ho eliminovat, jo. Jinými slovy, nastolit to přátelství, protože byť tam není nutná lineární úměra, jo, tak spíš bude víc násilí ve světě, kde panuje absolutní nedostatek, jo, čili vlastně lidé jsou nuceni si konkurovat většinou, jo, nebo vytvářet aspoň něco jako vlčí smečky, jo. A určitě bude jiná forma násilí ve světě, kde je zase absolutní blahobyt, jo. Důvod, proč mi přišlo zajímavé o tom mluvit na foru Brunies, v prvé řadě je prostý, jo. I když pominu, že zase vše souvisí se vším, jo. Cílová skupina k tomu má rozhodně blíž než třeba klub automechaniků, jo. A kdo ví, jo, vzhledem k tomu, jak hezky se Friendship is Magic vyvíjí, bude možná sezóna 9 nebo 5. generace řešit přátelství v širším kontextu, jo. Vlastně to už často dělá teď, jo. Škola přátelství, kde Twilight začíná měnit i onen rámec zavedením nových pravidel pro školu, jo, nebo jisté části sezóny 7. A třeba i lépe, než My Little Pony Tales. Příspěvek, jo, 63. Ze 14.5.2018. Proběhl nám 1. máj, mistřel odkaz na českou Wikipedii o pálení čarodějnic, který byl teda ale spojen s trochu jiným svátkem, jo. Proto jsem ho oslavil s kladivem v ruce a prací na zahradě. Jo, dal jsem si teda schválně tu práci, jo, řekněme, a nebudu ani předstírat, že by byla snad nějak užitečná, jo. A proč to jsem si diskuze po televizní pořady, jo, které v poslední době proletí kouzelnou skřínkou, pokud už se rovnou nevázali na socialistický svátek, jo, a stále se nestačím divit, jo, je to teda lepší jako koubojka, jo. Ano, pokud jde o tu moji práci, jo, on existuje takový jeden for, jo, kdy se někdo chlubí, jo, vykopal jsem 50 děr do země, jo, a někdo mu dává facku, ale nikdo to po tobě nechtěl. To je sice pravda, jo, ale proč ho za to mlátit, že jo? Když to chce dělat tak, jak to dělá, jo? Jenom ať zase nečeká, že za to někdo ohodnotí, jo? Úroveň myšlení, jo, indikuje, myslím, blízkost změn, jo? A je jedno, o jaké půjde, jo? V tomto případě spíš zase je o jejich vzdálenost, jo? A jak by vlastně lidi měli myslet, jo? Jako já? No, to přímo ne, jo? Ale alespoň tím stylem, jo? Abych nemusel nad úrovní argumentů, tedy nad obsahem, jo, formou vzal čert, dělat facewall, jo. Svým způsobem je to zase ale záruka, že i kdyby se přestali točit filmy nebo dokumenty, stačí se vlastně podívat na internet a tam budou lidi tvořit haluze až do skonání věku, jo. A to i bez peněz, si myslím. Rovněž je to také studnice, řekněme, moudrosti, jo, protože se mnoho lidí vlastně snaží podělit o své světoborné objevy, jo, a dost často se to i hodí. Jo? A hlavně je to zadarmo, že jo? Nebo aspoň bez cenovky vodních, jo? Spousta lidí nevěří, jo, že svět bez peněz, kde by lidé sdělili zadarmo, je možný, jo? Ale pak asi neznají, o čem je vlastně internet, jo? A řekněme v úzovkách pirátství, jo? Dnes se tady vlastně jen v úzovkách krátce zmíním o pár pořadech, které proběhly v televizi poslední dobou a přišly mi svým způsobem zajímavé, jo. Tím neříkám, že je nutně miluju, jenže mi aspoň stáli za to se na něma zastavit a něco o nich napsat. Vlastně mi nejde ani tak o ty filmy či pořady, jo, jako myšlenky a diskuze, které se k ním pojí, jo. Je to vlastně nekonečný zdroj ke studiu, poučení, novým nápadům, zasmání, jo, a nemusím čekat do soboty na novým díl Poníku.
A jaké nápady člověka mohou napadnout, jo, i když bude takzvaně sledovat takzvaný brak, jo, kteří by mnozí neraději asi i zakázali. Jo, kdo se nerad baví o konkrétních pořadech, jo, a raději přemýšlí nad obecným tlacháním, například o robotizaci a náhradě lidské práce, že jo, nech klidně přeskočí následující příspěvek, který teďka budu číst. Nejprve nás nedávno Česká televize poctila filmem Mladý Marx, jo, což je ovšem zajímavé tak maximálně jako životopis člověka, jo, který žil v úplně jiné době. Jo. A jen tlumočím svůj názor, jo, rozhodně neříkám, co byste si o tom měli myslet. Jo. Odkaz na Česká televize, jo, Malý Karl Marx. Studium historie, jo, ale může být podnětné už v tom, že s vámi pak těžko bude někdo vláčet. Jo. Podobně jako v situaci, jo, musíme islamisty vymlátit. V Koránu se píše, že blá, blá, blá. Jo. Já vím, co se tam píše, jo, já ho nerozdíl od vás četl, jo. To budete asi islámista, když to čtete. Jo. Jako chápete, jo. On knihu, který nejspíš nečetl, jo. Jinak by byl dle jeho slov islámista, ale má názor, jo. A když si ji přečtete pro objektivnost, už jste pro něj nepřítel, jo. Protože jste si dovolil mít jiný názor než on. Jo. Názory jsou často vlastně dané jen úhlem pohledu, jo, který jsme ochotní udělat. Víc odkaz třeba na YouTube. Pokud jde o životní názory Marxe, tak když si dáte tu práci, oni svatí nejsou třeba ani Winston Churchill nebo Walt Disney, jo? A těžko to můžeme vytahovat jako nějakou jejich slabost, jo? Vidíte, on byl alkoholik a spolu vyhrál druhou světovou válku. Nebo on byl rasista a vybudoval mediální impérium. No, to nehraje moc do karet, že jo? Pak je tu ekonomika i dnes, jo? Rozmařili Winston Churchill, DJC, jo? Nebo Art i hned CZ, jo. Grasova opera ukazuje temné stránky Walta Disneyho, vzniká přes vyhraný studio. Jo, což jsou mimochodem dost podobné, řekněme, přednosti, jo, kterými disponoval i Karl Marx, jo, v uvozovkách přednosti, jo. Ona kupa internetových pisálků už nezmění, že jo, že jeho dílo, ať už bylo jakékoliv, mělo nadějný velký vliv, jo. Stejně jako ale armáda jeho dogmatických obdivovatelů nezmění, že se v některých věcech mýlil, jo. Na druhou stranu, jo, to, že někdo něco napsal, ještě přímo nemusí nutně souviset s tím, co pak někdo jiný udělal, jo. Můžeme říct, kdyby to nenapsal on, napsal by to někdo jiný, jo. Nebo by si našli jiný důvod, proč mlátit lidi, že jo. Vemte si, jo, že i bez zvaného komunismu se vždycky v historii našlo dost důvodů, proč vést válku, ať už je to kříž, otroctví, nacismus, rasa, pohlaví, jo, cokoliv jiného. Nebo vůbec státní příslušnost, jo. Ostatně, co Marx vlastně dokázal, jo, že napsáním v fuzovkách jedné knihy se sesype půl společnosti a málem z toho bude i atomová válka? Jo, i kdyby to byla pravda, tak to není zrovna poplácání po zádech tehdejšímu ať už kapitalistickému nebo feudálnímu systému, že jo, není liš pravda, ať už bylo státní nebo nebylo, že jo. Proč by jinak lidé šli za Hitlerem nebo Leninem, když by se měli tak neskutečně dobře, hm? Proč je tak důležité se hrabat v minulosti, jo, a třeba dokázat, zda Hitler byl či nebyl vegetarián, jo, nebo poukazovat na to, že Marx měl dluhy a chlastal. Pokud to s tou historií fakticky nějak přímo nesouvisí. No, ono totiž v podstatě nijak to důležité není, jo? Teda pokud nejste diskutující na internetu, jo? A nepokoušíte se ostatní utlouct super argumenty, jo? Že například vegetariáni jsou nacisti, jo? Nebo naopak nejsou. Jo? Jak podnětné, no? Všechno to hrabání se v minulosti, že jo? Nám často vlastně ubírá čas řešit současnost a budoucnost, jo? Jako by bylo mnohem důležitější, kdo byl kým kdysi, než kdo dělá co dneska. Já třeba jsem abstinent a nekouřím, jo? Ale co velkého jsem v životě vlastně dokázal, jo? Ve smyslu revoluce, války a tak dále, jo? Tady naštěstí nic, jo? Protože mu totiž vždycky můžete říct na všechno. Co si dokázal v životě? No, postavil jsem si dům. Blbečku, tam ten vybudoval impérium. No, a cože vybudoval impérium? Tam ten ovládnul 5 států. No a cože ovládnul 5 států, tam ten letěl do vesmíru. No a cože letěl do vesmíru, tam ten pomohl 100 milionům lidí, jo. Co je vlastně víc, jo. Pak je tu Prima Zoom, jo, na svátek práce 1.5. odvysílala dokument o Miloši Jakešovi. Jo, když je odkaz na
Zoom i Prima filmy Milda. Jakoliv může být známý pro svůj projev, jo, jehož i neskrácenou verzi můžete najít na YouTube a je nejen ohromadě boilerů, tak tento dokument ukazuje jeho osobnost, jo, a vůbec celou tu dobu spíš takovém, řekněme, zajímavém světle, jo, a pro dnešní komunisty ne moc zrovna příznivém, jo. Byť jeho projev ještě za totáče měl alespoň do jisté míry hlavu a patu, jo, ať už byl jeho účel či pozadí jakékoliv, to, co předvádí dnes, je spíš ukázka člověka, jo, který dogmaticky setrvává ve své víře. Za mě nejlepší okamžik z filmu byla schůze v hospodě, jo. Je to hodina, první minuta a 40. vteřina, jo. Všimněte si, co dělají účastníci, jo, ale ještě hlavně výrazu té servírky, jo, to hovoří za vše. Podobně zajímavý okamžik byla letošní demonstrace aneb člověk, jo, který drží transparent s hláškou z filmu Pelíšky. Proletáři všech zemí, jo, a dál to znáte. Jo, když tak odkaz na Parlamentní listy, jo, monitor proletáři všech zemí, vy lište si, jo, KSČM má na své akci nezvané hosty, jo, redaktorka ČT v problémech s řízící Marta Samelová, jo. Fór je tak trochu v tom, jo, že kdybychom to vzali doslova, sám pán asi nezná význam slova proletář, jo. Zahrnuje totiž v podstatě pracující třídu, jo, tedy vlastně i úřednice na pracáku je vlastně proletářka, jo. Jako kdyby si pán kál vlastně do vlastního hnízda, jo. Když tak mrkněte na českou Wikipedii, jo, heslo proletariát, jo, nebo na CS Wikisource, jo, o tom slovník nauční, proletář. Zase je ale možné, jo, že pán pracující třída není, jo, takže pak by jeho transparent dával i smysl, jo. Buď to je to socka, jo, na sociálních dávkách, anebo asi výbojný kapitalista, jo. Přijde vlastně vlastník nějaké továrny či firmy, jo, nebo alespoň něco, protože vlastně i řemeslník je pracující třída, že musí pracovat rukama. A jo, nebo jen považuje prostě dané slovo za spjaté s minulým režimem, jo. Takže vlastně potom ale jakou hodnotu teda vlastně to slovo má, jo. Sice totiž nevím, jo, komu kdy ublížilo slovo, jo, stejně jako třeba symbol svastiky, ale dokud se ho nezeptáme, že jo, těžko můžeme pak vynášet přesné soudy, co tím vlastně myslel. Problém je také trochu v tom, že jsme si za posledních 100 či 200 let práci vlastně zboštili, jo, a používá se jako modla, jo, prostě kdo nepracuje, ať nejí, jo, nebo to je nemakačenko, jo, jo, práce šlechtí, jo, to zní skoro už jako jistý německý výrok, který se vyjímal nad branami koncentračních táborů, jo, ten, kdo nepracuje nebo nechce pracovat, je vlastně náš nepřítel. A pak se někdo diví, jak je možné, že oni, řekněme, ilumináti, jo, mají takovou v úzovkách moc. Jo, bodej by ne, jo, když tu vlastně běhá skoro 8 miliard jejich prodloužených rukou, že jo, kde se mlátí každý s každým. Jo, každý, kdo by tě nadhodí, jo, že by lidstvo nemuselo pracovat, je hned marxista, komunista, nepřítel lidu a chce vyvražit miliony lidí, jo. Prostě je to práci čest versus socky a nemakačenkové. Ostatně, že jo, mnozí korunovali člověka jako pána tvorstva, že jo, vrchol evoluce či vládce planety. A už jste někdy viděli vladaře, jak maká v montérkách? Já teda moc ne, že jo? Takže pokud je člověk skutečně pár planety, tak ať přestane doprotit smakat rukama. Protože jinak je to spíš nějaký otrok, nádeník, dělník, jo? A rozhodně ne žádnej vládce. Na tož nějaký vrchol, jo? To i blbý mravenci musí pracovat a rozhodně říkáme, že jsou pány tvorosta nebo vrchol evoluce, že jo? Na tož vládci planety. Jo, nemusíte ani argumentovat nějakým blbým přírodním přirozeným řádem, jo, právem či přežitím silnějšího, jo, prostě kdo nepracuje, ať nejí, a podobnými věcmi. Protože proti tomu lze vlastně nasadit jednoduchý protiargument. Moderní člověk a jeho společnost není v žádném případě přirozená, jo, ani naše případné ekozemědělství, protože plodiny v něm pěstované jsou již dávno šlechtěné a tedy nemají nic společného se svými přírodními předky, jo, a žijeme v civilizaci právě proto, abychom se nemuseli přírody bát, jo? Takže kašlat na nějakou přirozenost, že jo? Co je přirozené? Virus eboli, chřipky, pád asteroidů, sežrání tygrem je přirozený, jo? Takže je přirozený dobrý? No asi moc ne, že jo? Automaticky. A taková menší facka byla, jo, jak se pana Jakeše ptali na Brežněvu v Polibech. No, tak se zkuste třeba podívat na Google, jo, a vyhleďte si třeba Donald Trump kiss Emmanuel Macron, jo, ať už to jsou obrázky nebo videa. Jako ne, že by to byl ten největší problém, jo, spíš taková perlička.
Pan Jakeš prostě nedává na dnešní systém, jo, kapitalismus řekněme, jo. Ostatní nadávají na socialismus a se rádoby, jo, protože v obou případech jsou do toho namontovaný státy, jo, že se krade a kradlo, jo. Zase i otázka je, nakolik je to jenom zásluha státu a ne ostatních lidí, že jo. Otázka je zase, co to jsou státy, že jo, kde bydlej, jo. No a co je jednoduše najít průnik a prostě prohlásit, že se krade za obou, jo. Problém dnešních zaostalých zemí není, jo, že tam je málo, řekněme, kapitalismu, tím myslím v toho čisté formě, jo, ale že tam je spíš kapitalismus ještě ve své čisté primitivní formě, jo, jako si ho Evropa zažila v 19. století, jo, prostě, že ho lidi neumějí používat, jo, anebo že tam ještě není vůbec, jo, tím myslím třeba manufaktury, jo. No totiž ani miliardář není pro mě kapitalista, dokud nezačne svůj majetek investovat do prostředků, jo, tím myslím výrobních či akciových a tak dále, kde se namnoží, čili zhodnotí, jo. Kapitál, který se nezhodnocuje, pro mě není kapitál. Jo. Nejlépe fungoval kapitalismus ještě tak možná v mezi lety 1900 až 1938, jo. A to i včetně druhé světové války, jo. Však oni to dělníci poznali po převratu brzy, že jo, od co všechno přišli. Jo, pak se nelze divit, že se začalo v podnicích krást, jo, ale to je také vlastně důsledek, jo, že všichni dostali, řekněme, stejný podíl, jo, takže na to pak logicky kašlali a pak šla společnost ještě více do háje, že jo. O tomto argumentu odpůrců rádoby komunismu, jo, nelze prohlásit jediné špatné slovo, pokud se ovšem bavíme o době před robotizací a případně mělou inteligenci, nebo alespoň v její primitivnější formě strojové mučení. Jo, jaký má ale smysl vlastně kopat do mrtvol? Jo? Mám rád věčnou kritiku, jo, a ne pomlouvání. Jo? Řešme konkrétní problémy, jo, konkrétních věcí, ne kritiku nějakého obecního izmu. Jo? Co to sakra je izmus? Jo? To mi nic neřekne. Jo? A to platí vlastně i směrem ke kapitalismu nebo komunismu. Jo? A v tomto případě je třeba se alespoň demokratického byť státního kapitalismu zastat. Ono to dneska vypadá tak, jak to vypadá, nejspíš proto, že v Evropě a na západě skutečně žádný kapitalismus alias volnou rukou trhu, čili zdravé soupeření, už nemáme. Jo? Otázka je, jestli jsme vůbec kdy měli v moderních dějinách. A jestli se za socialismu kradlo, tak je to nejspíš jedno z jeho několika dědictví. Jo? Kapitalismus není o tom, že se vyberou peníze od všech a ti se pak naspou do zkrachovalých bank. Jo? Víc odkaz třeba na svobodný svět. Jo? Banky zabily kapitalismus. Je možné, jo, že svět je dnes takový ne kvůli kapitalismu jako takovému, jo, byť si nedělejme o něm iluze, ale proto, že je už ve stádiu rozkladu. Jo, třeba skutečně, byť se tomu těžko věří, není na vině kapitalismus jakožto algoritmus či model, jo, ale jako takový se ukázal vlastně velmi nespolehlivý, jo, tím myslím bez záchranných mechanismů. Jo, když nedokáže zachránit sám sebe, jak může být potom prospěšný nám ostatním, jo? A pak je tedy skutečně jedno, zda je neschopný nebo všehoschopný, že jo. Pokud svět kolabuje, může to být tím, že nás kolabující, řekněme rádoby kapitalismus, tahá se sebou pod vodu. A nebo už je to státní socialismus, těžko říct, jo. Řešení ale přeci není udělat krok vzad, jo, ale z potápějící se lodí se co nejdřív vyskočit, že jo. A ono se nelze divit, jo, pod tou tíhou socialistické byrokracie by se potopila i vzducholoď, jo. Já nejsem proto, aby se neukazovaly zločiny rádoby komunismu, jo, protože zase ruku na srdce. Kdo ví, co to je komunismus, tak ví, že tady nikdy nebyl, jo. To, co tady bylo, bylo všechno možný, jo, ale jenom ne komunismus. A kapitalismus už vůbec ne, jo. Prostě a už vůbec to není o tom, jo, že když ukazují či odkazují, co se dělo nebo děje, řekněme dneska v rádoby kapitalismu, že bych tím snad říkal, že to, co tady bylo jakožto komunismus či socialismus, jo, co to prostě byl a který se snad už nevrátí, byl něco chvályhodného. Jo, jak například pan nějaké chválí existenci pracovních táborů, jo. Nejsem ani pro žádné krátké sestřihy, kde se lidem ukáže, co si mají myslet, jo, jak pan Jakéš navrhoval. Když už něco ukazovat, tak všechno. Jo, všechny přínosy, ale i zápory všech systémů. Nejen komunismus rádoby, jo, nebo co tady by vůbec bylo, spíš byli tady komunisti, jo, co řekněme, že byli lidi, kteří se snažili zavést komunismus, jo. Tak mlátil demonstranty, jo, nebo vyhazoval lidi z práce za názor, jo. Vis McCarthyismus, jo. Nejen socialismus se snažil chovat k dělníkům lépe, že jo, například třeba náš Baťa. Žádný souhrn do 5 minut, co se údajně stalo 17. listopadu, že jo. Kdo chce, ať si prohlédne nesestříhané záběry a udělá si vlastní názor. A taky musí znát ty souvislosti, že jo. Proč se to dělo, že jo.
nejenom co se dělo, jo. Jinak je to vlastně jen o ten můj názor, který vy máte, jo. Odkaz na českou Wikipedii. Svátek práce, vznik svátku práce. Splést se může každý, že jo, i celá společnost, a pak to dopadá blbě. Ale říct, že jsem nikdy nezměnil názor, to je jako tvrdit, že se nikdy nemýlím. Protože jinak na svém názoru, který se ukáže být špatný, se trvává vlastně jen hlupák. A kdyby byl tehdejší socialismus tak skutečně suprový nápad, tak by se ujal. Jenže očividně v té formě, co tady byl, nebyl. A nelze to ani svést vlastně na podvratné kapitalistické živly, byť ti tomu určitě, řekněme, docela pomáhali, že jo. Lidé nejsou možná až tak chytří, nebo jsou možná prostě hloupí, ale ne zase až natolik, že pokud by už žili blahobytu, že by si do něj dali od někoho kecat. Jo? Důvod, proč to krachlo, bylo, že jsme si nebyli všichni rovni. Pokud by si totiž všichni byli rovni, záhadní nějak, a nikdo by si nehrával pod sebe, tak by při první známce problému, jo, například, že by lidé začali utíkat přes hranice, by od toho ti zodpovědní dali ruce pryč a žádná železná opona by nebyla, jo? Protože by se museli vlastně zabývat nějakými opatřeními a přitom by za to nedostali nic navíc. Jo? A co víc, jo? Pokud by na jejich příkaz někdo někoho zastřelil, nejspíš by šli příště na řadu oni. Jo? Takže proč se vlastně zabývat nějakýma emigrantama? Jo? Jinou prostě, kdo zapomene na svou historii, je nucen si zopakovat, jak se říká. Jedna věc, jo, je uznat něco jako historickou událost či vliv na současnost. Druhá věc je třeba to chválit jako to nejlepší, co se dá udělat. Ano, jo, v jistých mezích tehdejšího myšlení možná pravda, ale z dnešního pohledu to prostě byl dějinný omyl, který sice stvořil současnost, tak ji známe, ale neměl by si zasluhovat, aby se na něj pěli ódy, jo. I atomová válka možná přispěla k vývoji jaderné energetiky, ale máme jí za to chválit jako celek, jo. Dá se to pochopit od lidí, jo, kteří tehdy třeba vládli, anebo je současný systém zklamal, jo. Horší je to u lidí, kteří minulou dobu nezažili a přesto se k ní obrací jako ke spáse, jo. Když už máte pocit, že vám dnešek nevyhovuje, tak vymyslete něco lepšího, novýho, jo. Nesnažte se furt vytahovat ze země mrtvoli. Pak je tu česká Wikipédie, jo, nebo Wikiquote. Ludvík Vaculík. Jo, ale naproti tomu zase, jak jdou k sobě výroky, že tu komunisté všechno rozkradli, všechno potržené, jo, a zároveň, že ještě 25 let po převratu se stále dá a dál tmilují podniky, anebo zemědělská půda, jo. Jo, nemůžete ukrást něco, co už bylo ukradeno, že jo. Proč vlastně jsou vlastně stále na pořadu dne komunisti a Rusáci, zatímco Němci už nám třeba nevadí? Ono totiž, když se dnes zmíní Putin, často se zmiňují i komunisté. Ale když se zmíní například Merkelová, tam už o nacismus nejde. Čím nám vlastně leží v žaludku výsti rudí? Jo? Je lepší krást lidem majetek, než je hromadně vyvražďovat? To je zvláštní myšlení, že jo? To by totiž ukazovalo, že je v nás jaksi zakořeněný materialismus, že jo? Dokud se nám vraždí, to ještě překousneme, ale jakmile se nám přáhne na majetek, to už ne. Jo? Já se pak nedivím, jo, že se tam člověk docela ztrácí. Jo? Pro běžného člověka je to vlastně všechno moc složité. Jo? Já bych všechny ty státy a politiky zakázal. Jo? S tím tak trochu vlastně souvisí i pořad TV Barrandov. Jo? Jeho pan ředitel, když chceš mít něco pořádně, udělej si všechno sám. Jaromíru Soukup. Odkaz na Barrandov TV, jo? Týden po Jaromíra Soukupa. Já jsem ho poprvé viděl včera, jo? Tím myslím 1.5. ten rok. Jo? A myslím, že mnoho lidí bude srovnávat s politickým harašením, jo, čili vlastně z politiky netančím Zuzany Bubiokové a Miloslava Šimka, jo, to v lepším případě, protože ono totiž někdy platí, že poprvé je to nejlepší, jo, a bohužel u tohoto pořadu pana Soukupa to platilo, jo, poprvé to mělo docela solidní hezkou satiru, po druhý, po třetí, po pátý, po desátý, už to by bylo jako Pokémon, jo, pořád to samý dokola, až to člověka unudilo. Jo, je to když tak odkaz na Československou filmovou databázi, jo, týden po Jaromíra Soukupa komentáře. Jo, je fakt, jo, že Šimek a paní Bubilková, že ti tam aspoň neměli tolik vulgarismu, jo, a ne všechny se podařilo vypípat, jo. Alternativou mohou být třeba také Střepiny, 168 hodin a další. Vznik takového pořadu, že jo, může mít mnoho příčin a i když tam může být i snaha o informovanost veřejnosti, o prachy, myslím, půjde nejspíš až v první řadě, jo. Pak se teda můžu ptát,
kde jde o prachy mě, jo? Protože jsem za to ještě žádný den nedostal. A pořád v tom pokračuju. Jo? Forma, jo, je pro někoho rádoby vtipná, jo, ale pokud se zaměříme na obsah sdělení, musíme nažavit Google a vyhledat si, zda na tom je alespoň něco pravdy, jo. Například třeba ten líbající se pan Trump, jo, odkaz na třeba hlídací pes Ork, jo, umlčeli Německu Václava Klause, ex-prezident mimozemšťaných chemtrails, jo. Můžeme být rádi, jo, za tu zatím ještě trvající svobodu slova, kterou dnes už, nebo spíš ještě máme, jo, že takové satirické pořady existují, jo. Ostatně nikdo není nucený se na ně koukat, zvládli, že to soukromá televize, že jo, ani za ně nemusí platit. Jo, však je to vlastně také jedna z věcí, jo, která očividně funguje a je vlastně žádoucí zachovat i v jakémkoliv jiném systému, který případně nahradí dnešního kočkopsa, že jo. Ano, jo, je to možná k pobavení, jo, či k zamyšlení, ale osobně bych si nedoporučoval na základě toho dělat nějaké světonázory, jo. Maximálně tak třeba všimnout fakt, že to sice může být postavené na pravdě, ale nejspíš zveličené, jo, přikláštěné, anebo není řečena celá pravda, jo. Že je náš svět tragikomedie, na to nám stačí i mainstreamová média. Ale jestli je to důkaz, že je třeba převzít moc násilím, nebo že komunismus byl stokrát lepší, nebo komunismus, co to fuj kecám, jo, prostě to, co tady bylo. No ani náhodou, jo. Jen prostě platí, že když se o něčem nemluví nebo nesmí mluvit, neznamená to, že to neexistuje. V takových podobných chvílích se totiž i někteří, nejen pro kapitalisté, začnou projevovat jako konspirátoři, že jo? Podobně jako příznivci chemtrails nebo ploché země, kteří vždy najdou způsob, jak pokračovat ve své znovu vyvrácené teorii, jo? Odkaz na manipulatoři.cz, racionálně o chemtrails. Jo, mě totiž stále chybí mi argument, jo? Proč, jo? A proč takhle složitě, jo? Víš, odkaz na protiproud.cz, jo? Chemtrails věci se bojí, lajci se dohadují. Česká vědkyně vystoupila s odlačnou přednáškou hliník nen humpolcí. Unikneme dopingu nebo z nebe test prokázání konspirační teorie, jo? No totiž sledovat podobné články či videa se často hodí i pro pochopení souvislostí ze zcela odlišných oblastí, jo? Například ohledně lidí, jo? Kteří údajně žijí z vesmírné energie, jo? A přitom dýchají, jo? Jak v těle probíhá pálení tuku, jo? Vědecké kladivo, jo? Najděte si to na YouTube, jo? Možná si třeba myslíte, jo, že to musí být nesmysl, ale stále nám prostě chyběl vědecky podložený důkaz, jo, který by dával smysl. A přitom je to tak snadné, že jo? Obyčejné spalování, jo? Nejprve prostě jejich již neexistující modla bezchybná, že jo? A když vyplovají na prvech tyto drobné vady na kráse, tak přeřadí na novou kolej a začnou vykládat něco o tom, že bez nich prostě nejde žít, jo, nebo bez nich žít nejde, jo? Což bývá často jen vlastně půl pravdy, že jo? Jako není pravda, že nejde žít bez peněz, jo, ale dá se uznat jako pravdivý výrok, v tržním systému se bez peněz většinou žije dost špatně, jo. Co z toho ale vyplývá, jo? Nevyhnutelnost peněz? No nikoliv, jo, jen fakt, že peníze jsou spjaté s tržním systémem. On bez nich existovat v podstatě může, jo. Už existence barteru je toho jasným důkazem, ale oni bez něj ne, jo. Víte, jo, ona je tu vlastně ještě další věc. Můžeme si myslet o komunistech, Zemanovi, SPD nebo TV Barandov, co chcete, ale když se podíváte na volební výsledky nebo sledovanost, já tím myslím Media Mania T1.cz, denní sledovanost 1.5.2018, zjistíte, že tu je velká sorta lidí, kteří si myslí úplně něco jiného než vy. Ať už je to dobře nebo špatně, zajímalo by mě, jak chcete změnit nebo vylepšit společnost jen tím, že jim budete nadávat do ruduchu nebo negramotu, že jo? Vy potřebujete změnit myšlení těch lidí, aby jsme pochopili, že jsou blbci. A to nadávkami, nevím, jestli se nám povede, jo? Takže vlastně otázka je, kdo je větší blbec? Oni, protože jsou blbci, anebo vy, protože jim nedokážete vysvětlit, že jsou blbci? Nás může těšit vlastně minimálně jedno, jo? Televize Barandov není placena z našich kapes přímo, jo? Nedobrovolně z našich daní. Protože jinak by o tom asi už musel pan Urza napsat další článek. Jo, víc odkaz na Reflex.cz, komentáře, jo. Bankovkovi, jak pořad České televize manipuluje dětmi a potlačuje v nich svobodu. Takže do doby, když se to dá brát jen jako zábava, je každého věc, čemu, byť nepřímo skrze reklamní bloky, nacpe své peníze, jo. Já sám kolikrát taky žasnu, jo, co všechno lidi považují ještě za hudbu nebo za zábavu, jo, takže chápu, proč i mé zájmy mohou připadat jiným jako praštěné nebo pod úroveň myslícímu člověkovi. Beru to prostě jako jakousi alternativu YouTube, jo?
Tam si vlastně také vysílá prakticky, kdo chce, co chce. Vy, třeba já, jo. On totiž výrok, měli by to zakázat, jsou nesmysly, mají s tou vadu. Kdo zaručí, že je pravdivý, jo? A jak se říká, že jo, ať si za svoje peníze každý dělá, co chce, kde chce, že jo, pokud to neškodí jiným lidem, jo? A pak je to, pak ještě jako stále tady svoboda slova, když budeme něco zakazovat, jo? Zákazy jsou totiž děsně v módě, jo? Ale jak to souvisí s demokracií a případně ještě svobodou, to je vlastně obhájci nejsou schopni vysvětlit. Jo, je to asi jednodušší, než lidi vzdělávat, že jo? Aby se informace dokázaly ku prospěchu všech sami vytřídit nebo najít. V tomto ohledu mohu s anarchokapitalisty souhlasit. Když budete člověka chránit před blbostmi, stane se z něj i tak blbec, protože nebude mít z čeho vycházet a poučit se, že jo? Což ovšem neznamená, že byste ho měli nechat úplně na pokoji, že jo? Měli byste se snažit ho vzdělávat, aby si sám dokázal najít to, co blbost není. Jo? Možná o tomto mluvili vlastně ti, co radí vypnout televize, jo? Jen si nejsem jistý, zda podobné pořady, jako má například televizně Barrandov, vytvářejí víc těch zblbnutých lidí, jo? Nebo spíš víc těch, kteří televizi znechuceně vypnou sami dobrovolně. Pak portál Seznam, jo, se moc nevytáhl, ale jeho srovnání životní úrovně dnes a tehdy mělo jistou zajímavou formu. Víc odkaz na Seznam zprávy, jo? Bylo za komunistů líp, zjistili jsme překvapivá fakta a čísla, jo? Já bych polemizoval nad slovem překvapivá fakta, jo? Ona postačí dobrá paměť, znalost inflace, průměrných mest a mít po ruce kalkulačku, jo? Ale z vlastní zkušenosti vím, že je třeba neustále lidem vypočítávat, že za takzvaného srdcíku skutečně nebylo levněji než dnes, jo? Jen si nebylo pomalu co koupit, jo? A to je rozdíl. Čo bolo, to bolo, jo? Teda skrý ku předu, zpátky ani krok. Ale beru, že je dobré to připomínat. Některým se totiž zřejmě stále stýská anebo zapomněli. Ať už se ale totiž dnes děje cokoliv, nemá smysl brečet, že dřív v fotovkách bylo líp, jo? Ta doba se prostě už nevrátí, jo? A i kdyby, nedej bože, prostě nebude stejná jako tehdy. Není vhodné taky ale lítat ode zdi ke zdi, jo? Když se lže kapitalismus, vyjďme do socialismu. Když se ten ukáže jako vadný, vyjďme zase do kapitalismu. Jo? Nebo na to připoříme ještě státy. Jo? Chápu to třeba v USA, jo? Tam mají ve zvyku provozovat duální systém vlády, jo? Případně dokonce duální systém myšlení, ale jinde ve světě, jo? Zvlášť ve východním bloku ještě navíc. Barrandov ale vrací úder. Jo? A kdyby někomu nevyhovalo formát jeho, řekněme, vtipného, jo, pořadu, jo, jako co si budeme povídat, jo, občas jsem se zasmál, jo, tak nebudu tvrdit, že to je úplná nuda, tak má v kapse ještě další trumf, jo, a to je YJS a nejlogičtější pojmenované KJS na webu Barrandov TV, jo, kauzy Jeromína Soukupa, jo, případně ještě ty instinkty, jo. Tento pořad je u lidí, řekněme, o něco oblíbenější, jo, víc odkaz na Československou databázi kauzy Jeromína Soukupa komentáře, jo. No totiž zajímavé je číst si názory těch lidí, jo. Vůbec prostě lidí obecně, jo. Důležité pro ně je často, kdo moderuje, jo, jak se u toho chová, jaké rekvizity má ve studiu a kolik dalších pořadů si ještě dovolil točit, jo. Jen pár má pak opravdu problémy s obsahem, tedy vlastně tím, co moderátor vypouští z úst a nikoli formou, jo, a je fajn, že někdo v komentářích odkázal i na reakci ČT, jo, což se tak často nevidí, jo, víc odkaz na IMG Česká televize Press 4889 PDF. Ale zase, jako, prohlásit, že je nepravda, jo, jak Česká televize uvádí, když pan Soukup řekne 6 miliard a argumentoval, že to bylo jen 5,66 miliardy, no, jako, jejich oficiální čísla máte, když tak zde, jo, IMG Česká televize, jo, rozpočet ČT 2016, jo, nebo, že prý není pravda, asi údajně, jo, že 135 korun platíte bez možnosti si vybrat a argument zní, že kdo nemá televizi nebo elektřinu, tak platit nemusí. Jako to nevím, jak souvisí, jo. Když nemám televizi, si se nemusím platit a nemohu si pak vybrat, na co se dívat, jo. Když budu mít televizi či elektřinu, platit musím, i když Českou televizi sledovat nechci. Tedy ano, mohu si vybrat, se na ní nedívat, ale stejně za ní musím platit, jo. To je vlastně tak dobrovolné, jako účastnit se tržního hospodářství. Jo, můžete si svobodně rozhodnout ho nepoužívat, ale pak nejspíš umřete hlady anebo na nemoci, jo, protože i krádeže se vlastně považují za účast v peněžním systému a trhu, jo, že vás třeba někdo okrade, jo, když vy třeba sami nechcete, jo. Někdo by měl udělat tuto Soukup versus ČT naživo, jo, to by teprve byla sranda sledovat.
pokud se teda odhledeme od formy, jo, na jisté kauzy je vhodné se podívat sám, jo, například zmíněný Krab, jo, C-R-A-B, jo, o kterém pan Soukup takrát vtipkoval, jo, že 66% času počítá a zbytek hádá, jo. Odkaz na querulant.org, kauza Krab, největší tunel v dějinách českého IT. A to je vlastně konec těch starých příspěvků, a teď mi zase dovolte krátce, jo, prostě se zamyslet nad tím, co jsem potkal dneska, nebo co mě teďka jakoby napadlo a přemýšlel jsem o tom. První je teda odkaz na novinky.cz. Ceny energií porostou, jedna energetika čeká na velký přelom, říká expert. Víte, co se mimochodem říká? Poslední zatáhne účet. Jo, pokud budete napojeni na vodovod třeba, jo, musíte platit nejen tu vodu, ale i údržbu infrastruktury. Čím více lidí se pak třeba odpojí, anebo jen sníží odběr, například díky vlastní studně, tím větší podíl těch nákladů se přepočítá na ty, co zůstali. Jo, pro fotovoltaiku a elektřinu to platí pochopitelně totéž. Jo? A i když nás může mrzet vyšší cena z distribuční soustavy, pokud by k ní stejně došlo k tomu zdražování, je fajn tu fotovoltaiku mít, protože se vlastně jen o to dřív víc zaplatí. Jo? Pak je tu odkaz na YouTube. Jo? K tomu bych měl zamýšlení. Jo? Je to vlastně kruhová města, která tam jsou zobrazený. Jo? Je to výmysl tzv. Komunistů, anebo spíš prostě nejefektivnější 2D design, který můžeme mít. Jo, když tak mrkněte mimo jiné také na anglickou Wikipedii List of Circular Cities, jo, nebo na www.greenbiz.com Circular City Remains Destination Future. Many are traveling there. Pak je tu k zamýšlení novinky.cz. Je to ještě budova nebo už prales? Architekti navrhli pionýrský typ stavby. No, to je asi ta podle některých nemožná utopie, že jo? Tak to i přišlo docela brzy. Lidi to predikovali ani za milion let a ono to přišlo za 5 let po tom, co jsem měl ten rozhovor. No, je vidno, že některým dystopistům se hod nejplatí věřit, pokud jde o přepovědi budoucnosti, protože zřejmě jejich křišťálová koule bude asi vadná. A nebo mají koupený titul v Plzni, kdo ví, no, zvěštění. Pak je tu odkaz na českou Wikipedii Voyager 2. Tam je, jak vidno, že technologie umožňuje vyrobit spotřebič, jo, který vydrží fungovat víc než blbý 2 roky v záruce. Jo. V tomto případě tu vlastně máte technologii ze 70. let, jo, takže nemůžete argumentovat tím, že by to byly nějaký super součástky, jo, protože čistě hypoteticky to, co bylo v 70. letech super, bychom dneska měli mít všichni jakožto největší šunty. Jo, a přitom to funguje už skoro půl století. Jo. A jediný možná důvod, proč to přestane fungovat, je, že dojde buď to palivo na natáčení antén, nebo spíš celého těla, aby se orientovala na naše slunce, nebo prostě energie v céziovém generátoru. No. A rozhodně to asi nebude vada počítačů. Pak je tu odkaz na novinky.cz. Věda školy. Vědcům se poprvé podařilo vyrobit kovovou vodu, má zlatou barvu. Tam je totiž takový zajímavý to, že spousta vědců si myslela, že tohohle objevu dosáhneme zase až za hodně dlouho nebo vůbec, jo. Jenže jak vidno, člověk míní a technologie mění, jo, a co to projde, když se od předpověd budoucnosti snaží lajci, jo, který tvrdí, tohle nebude možné ani za 1000 let. Pak je tu česká Wikipedie, 9. planeta. Tam je totiž taková zajímavost, jo. Kolik lidí je pevně přesvědčeno, že planet je fakt jen 8, jo. A co kdyby se potvrdila ta 9? Z kolika z nich se pak stanou třeba odmítači a pojedou dál na své pravdě, jo? A co je horší? U kolika dalších věcí, jo, to dělá každý z nás třeba teďka, jo? Není spousta našich jakoby pravd založená pouze na naší víře? A když bychom změnili, tak by nám to nabouralo na náš systém života, jo? Přitom vlastně o nic nejde. Hold, když je to blbost, tak to prostě odmítneme, že jo? Najdeme si jinou pravdu. Pak novinky.cz. Nezasloužíme si tuto planetu, hřímají Řekové, hledají brutálního lovce krotkého tuleně. Jo? A teď si představte, kdybychom tu měli ANCAP. Jo? Majitelé pozemků a silnic by vyhlásili nenásilný lov na dotyčného, prostě by ho někdo naháněl. Jo? Samozřejmě nenásilný, má prostě spíš psychologicky. Jo? A když by se mu podařilo ho omylem, nebo spíš jen on by se omylem dostal na jejich území, někdo by ho tou harpunou zapíchnul do něj. A nemusel by čekat na nějaký blbý stát a jeho spravedlnost. Protože vaše území jsou vaše pravidla, že jo? Nebyla by to krása?
Ovšem, co kdyby to pak nebyl on? Jo, jak nahradit mrtvému život? Systém trestu tady selhal? A i kdyby vyšel, odradí to všechny potenciální další zájemce o případný trest? Jo, to toliko vlastně k odkazům a teď spíš pár věcí, které se mě napadly k zamyšlení. Jo. První je zákazy, jo, když jsme u nich. Jo. My vlastně zakazujeme muslimským ženám se u nás zahalovat, jo, třeba kvůli fotografiím, ale přitom sami pak nařizujeme našim ženám si zahalovat prsa a obecně všem genitálie. Z jakého důvodu ale, jo? A to si vemte, že já jsem sexuální puritán, jo? Kromě kulturního, jo? Jsou prsa muže na pohled jiná než prsa ženy? Jo, mnohé přírodní národy, jo, na to kašlou. Je to kvůli zimě? No to asi ne, když se bez plavek ani nevykoupeme na rovníku. Je to tvarem? To asi taky je mocné, že jo? Někdo má břicho štíhle a jiný pneumatiku. A zahlavat se nemusí ani jedno. Proč nás děsí, aby někdo neviděl náš zadek na ulici, ale na pláži a často i na ulici v tom letovisku, ho všem ukážeme jakoby nic. Je to kvůli civění? A myslíte, že kdyby jsme všichni chodili nazí celý život, hypoteticky, jo, že by ještě vůbec někdo na někoho civil? Jo, beru funkční argumenty, jo, například sportovní paprsenka, hygiena, ochrana třeba před pískem. Jo? Nebo se tím zakrývají odlišnosti? A proč teda mužská prsa ne? Pokud vím, plot je nejprve, myslím, žena, jo? Takže by se spíš měli zakrývat i chlapi, ne? A proč teda nezakrýváme třeba vousy? Ženy je přece nemají. Proč jsou chlapi v podpaždí, nebo chlupy v podpaždí fuj, ale ve ksichtě normální? Nebo že by to bylo sexuální a pak už by nás nepřitahovaly ženy? No já nevím, ale ani zvířata, ani přírodní národy nemají se sexem nebo rozmnožováním problém, že jo? A nezahlubí se ani jeden. Jo, nejde o to, jo, kdo co chce nosit, ale jak se pak na to tváří většinová společnost, tím myslím skrz své jednotlivce, jo. Víš, tak je tu odkaz na zpovědnice EU, jo. Jsem totiž přemýšlel, jestli taková blbost taky někoho napadá, tak jsem narazil na tohle to potom. Pak je tu odkaz na Business World, iluze kvantových počítačů Quantum Computing, nebo ScienceMag.cz, kvantový počítač vydržel 10 000 krát déle, 22 milisekund, nebo Mělnický deník, CVUT, Miloš Nesládek, České vysoké učení technické Praze, Michal Gulka. Jo? Kdyby se totiž podařilo kvantové počítače uvést do provozu ještě za našeho života, jo, tak budou mít, myslím, chudáci odmítači robotického komunismu docela smůlu, jo, protože počítače pak už skutečně budou schopni spočítat v podstatě všechno, jo. Je to vlastně problém big data, že jo. Dnešní superpočítače, že jo, dokáží v úvozovkách řídit nebo spíš spočítat, jo, život člověka, možná jednoho či rodiny, jo, ale zatím ne celé planety, jo. I když, že jo, pravda, jo, o to se v podstatě nikdo ani nesnaží, jo, a nám spíš jde o skladový software, jo, který by prostě evidoval všechno na planetě, jo, nemusel by rozhodovat, kdo to nutně potřebuje a kdo to zrovna chce, jo, protože na to si snad lidi vystačí sami se svým ještě mozkem, ne, ale evidenci už náš mozek nezvládne, jo, když totiž ne a ty počítače se nepovedou, tak jako smůla, no, to, že přijdou za tisíc let, nás pak už moc neobohatí, že jo? Ve stylu, že lidstvo se sice naučilo létat, jo? Ale to středověkým průkopníkům bylo k ničemu, že jo? Pravda, jo? Role člověka si vždycky asi místo najde, jo? V ekonomice, jo? Dnes třeba ještě jako dohlíží to nad stroji, protože dnešní, řekněme, umělá inteligence, či spíš strojové učení, jo? Nemyslí, jo? Ale, nebo v některých druzích, že jo, ruční práce, jo? Později budou lidé zase dělat něco jiného, prostě až stroje toto zvládnou a tak dále, že jo. Nestalo by se to prvně. Dřív také třeba jen stroj vyrobil součástku a na desku ji pájel člověk, že jo. Dnes už to dělá sám robot. Odkaz na iDnes.cz, jo. Kvantová dominance nařazena supremaci. Jo. Přeci jen, jo. Jak moc science fiction, že jo, a mimo realitu by se třeba jevily dnešní mikroprocesory v době, jo, kdy počítač byl pomalé elektronkové monstrum, jo. A to bylo kdy, jo, před nějakým blbým půlstoletím a něco, jo, kde budeme za dalších 50 let, jo, protože přece jenom vývoj u počítačů se zrychluje spíš, no, ne úplně možná exponenciálně, ale určitě ne jenom lineárně, jo. Pak je to takový hezký výrok, jo, prý. Výrobci léku vás chtějí léčit, ale ne vyléčit, jo, a to se mnohým lidem z pravice nelíbí, jo. Ale já myslím, že ten výrok nemusí být nutně zbořen výrokem, kdyby někdo vynalezl lék, co vás vyléčí, děsně na tom zbohatne. Jo? Protože
Kdyby totiž k tomu skutečně došlo a to nějak nerozporuji, jo, co myslíte? Bude ten výrobce léku na dlouhodobou léčbu šťastný, jo, že je lidem lépe, anebo naopak bude naštvaný, že přišel o kšefty? Protože pokud to druhé, tak jste vlastně nevyvrátili nic, jo? A k zamýšlení k komunismu, jo? Co by se stalo, jo, údajně, zase takový hezký dotaz, kdyby v komunismu najednou všichni začali zneužívat sociální systém, přestali do něj přispívat a brali si všechno jen proto, že to je zdarma? No, asi takhle, jo? Nestalo by se nic. Takoví lidé by totiž v první řadě vůbec komunismus nevybudovali, takže postrádá smysl se ptát, co by se stalo, kdyby se najednou ze všech řidičů třeba za volantem stali žirafy, že jo? Teoreticky celosvětová havárie. No v realitě nic, že jo? Protože taková realita není možná. Aspoň teda mi není známo, jak by se lidi mohli přetransformovat na žirafu, jo? Jo, dá se tady předpokládat, že by šlo vlastně o dynamický systém, jo, kam by prostě lidé dobrovolně přispívali, co by mohli, a na základě toho by poskytoval méně či více služeb zdarma zájemcům, jo, nenutně bez zpětné vazby. Jo. Například chamtivec by mohl být považován třeba za narušeného jedince a umístěn do léčebny. Jo. Nic by ovšem nikomu nebránilo, že si sám nějak vydělat na mnohem lepší služby, jo, a zaplatit si je či za ně nabídnout protislužbu. Jo, toto je. Tak to je, myslím, vlastně zachována svoboda i odpovědnost, jo? Máte možnost se zříct si bohatství, anebo si na něj vydělat, ale také musíte vědět, že když systém přetížíte, přestane poskytovat i to málo základního vám. A když myslím základní, jo, mám tím na mysli určitou obecnou kapacitu, jo? Pokud někdo nejí chleba, těžko by benefitoval z toho, že ho může sníst třeba zdarma třeba 5 bochníků denně, jo? Jako samozřejmě nevadilo by to, jo, kdyby společnost ty bochníky vyráběla tak levně, že by stejně nikomu nechyběly. Jo. Nejspíš je to záležitostí univerzálnějších továren, jo, případně 3D tiskáren jídla, kde není vlastně definován produkt, ale spíše strojový čas, jo, který můžete využít jak chcete, jo, stejně jako třeba u teleskopu či superpočítače a cloudu. Společnost pak vlastně neposkytuje tyto služby, protože musí, ale protože chce, jo. Třeba si spočítala, že tím ušetří na řešení násilí, jo, nebo naopak třeba získá mozky lidí, které tím osvobodila od manuální práce, že jo. Přeci jen kdo nemusí dělat na poli, může jít do školy, pak z něj může být třeba vědec, jo. A ruku na srdce, že jo, takový inženýr nebo vědec má často větší ekonomický dopad než nějaký dělník u pásu. Pokud skutečně teda platí, jo, že lidské tužby jsou nekonečné, taková společnost ani tak vlastně nemůže začít stagnovat, jo. Nutno podotknout, že taková společnost nemůže vzniknout, dokud nebude velice efektivní ekonomika, jo, které nebude vadit rozdávat zdarma prakticky bezcenné zbytky. Jestli to je otázka lidského myšlení, tak v mnoha oblastech už tam jsme, protože mě na rozdíl od mnoha lidí z ANKAPu fakt neštve, že z mých peněz někdo žije bez práce, aneb že mu to kazí charakter. Jo. Sice bych si uměl představit, jo, že by mohl žít lépe, ale nestrácet čas a další peníze na zkoumání, jak by asi měl žít, jo, lepší je se prostě o ní nestarat a nechat ho být. Jo, pokud je navíc šance, že bez nich, bez těch mých peněz, by pro mě mohlo být velké riziko, anebo by mu to znemožnilo třeba dělat práci s vyšší přidanou hodnotou, jo, například třeba mnoho youtuberů. Jo. Není to vlastně nic než sovětská ekonomická kalkulace, jo, nic víc. Navíc, jo, pokud jde o tu svobodu, na skutečném trhu moc svobod zaručených stejně nemáte, jo. Vy si můžete přát chovat se jak chcete, chtít co chcete, anebo si dokonce i zaplatit za něco, ale ostatní mají stejnou svobodu vás poslat k šípku, anebo kopnout do zádele, jo. Otázka je, na co vám pak taková svoboda je. Jo, někdy se totiž může stát, že aby nikdo nebyl omezován jinými, se budou nakonec všichni omezovat všechno vzájemně, jo. A když ne ostatní lidi, tak vás kopne někam stav technologií nebo prostě obecně realita či fyzika. Jo? Jistě řeknete, že jo, na svém si můžu dělat, co chci. No, to také není tak úplně pravda, že jo. Nesmíte dělat to, z čeho emise jdou na cizí majetek, jo, nebo případně tělo. Ale, jo, pokud to vaše musí nejprve pocházet z cizího, jo, například si musíte koupit pozemek nebo nějaké zdroje nebo nějaký výrobek, máte zase problém, jo? Když vám ho nikdo neprodá, můžete si svou svobodu, jo, dělat cokoliv na svém, třeba nechat jenom zrámovat, jo? Udám to k prdu, jo? Jistě, jo, třeba namítnete, že malý byt nebo domeček seženete většinou vždycky, že jo? Ale jste se stali levičáky, jo? Ve stylu 640 kB bude stačit všem, jo?
Co když já chci třeba soukromý autodrom? Hm? Jo? Chtít ho můžu, že jo? A když mi ho neprodá, tak čemu mi to bude? Pak je to odkazu, jo? Kopiosis.com, jo? Jak Kopiosis může zajistit, aby se anarchokapitalismus stal realitou? Neboli how Kopiosis make an uncapped society a reality? Mě totiž vždycky pobaví, jo, když někdo, zvlášť jeli z ANCAPu, jo, protože o to je to vtipnější, zabavnější a možná i debilnější, prohlásí, že Kopiosis je komunismus. Jasně. Takže komunismus je podle vás založený na soukromém vlastnictví a volném trhu a subjektivním určováním, řekněme, cen? A co je podle vás tedy pak kapitalismus? Jo? Vlastně Kopiosis, jo, pokud je o to vlastnictví, je možná ještě papežtější než sám papež, jo, protože tady vlastně i každý kus šutru musí někomu patřit, jo, a ergo je i za všechno, co ten šutr způsobí, plně odpovědný ten dotyčný, jo. Žádné schovávání se za firmu, nebo za vyšší moc, nebo za přírodní jevy, jo. Prostě všechno někomu patří, čili pokud to něco způsobí, hnedka máme viníka, jo. Odpovědnost totální. Problém sdílení, jo, totiž není problém vlastnictví, jo, které musí existovat nebo napad neexistovat, ale pouze, podle mě, problém odpovědnosti. Jo. I když nic nemusí nikomu konkrétnímu patřit, někdo by za to měl i tak nést odpovědnost a ta být vymáhána ostatními a případně zaplacena, co se týče nákladů a odměny. Jo. Není vlastně vlastník, jo, ale pouze správce. Odpovědnosti ostatních je pak zase sledovat, aby on sám měl odpovědnost. Když jí mít nebude, ztrátu utrpí i oni, že jo? Takže je jejich zájem, jo, na tom se zajímat. Pokud ne, je to společnost debilů, že jo? A to pak nepomůže žádný izmus, jo? Natož pak řešit, jestli vlastnictví ano nebo ne. Kopiosis, jo, je podle mě spíš o externalitách, jo? Děláte kladné, jste odměněni. Děláte záporné, máte problém, jo? Vlastnictví tam primárně potřeba není. Jo, to je samo spíš primitivní funkce rozdělení majetku a planety, jo, z dob, kdy to prostě jinak nešlo. Vlastně můžeme být vtipní, jo, a označit každého, komu se Kopiosis nelíbí, za rudocha a bolševika, protože se mu nelíbí soukromé vlastnictví. Jo. A často to jsou lidé z pravice, že jo. Paradox? A nebo je to zase jedno, odkud ten dotyčný je, když očividně neumí číst, anebo chápat text. Jo, i když já si dřív zase myslel, že slovo bolševik, jo, byla nadávka, jo, až jsem pak zjistil, že se tak vlastně sami nazývali, takže to pak vlastně přestává vůbec dávat smysl, jo. To je jako někoho urážet slovem inženýr, kuchař, Martin, jo. Nenese to žádnou informaci, jo. Mnozí to používají ve stylu, kdo dala právo bolševikům k tak krutému experimentu. No, tak se na to podívejme, jo. Že by zvířata? Ne. Že by planeta? Ne. Bůh? Ne. Rostliny? Ne. Že by to byli lidé? Ti samí, co jim pak bolševici vládli? Takže máte odpověď danou. Ono totiž různé směry anarchismu, jo, tím myslím ANCAP, ANKOM a podobně, se podle mě liší často i v tom, jak chtějí vlastně řešit nebo či eliminovat jevy spojené s násilím. Jo. Existuje totiž záporná motivace, tedy vlastně hrozba trestem, odnětím svobody či majetku, peněz, života, a pak kladná motivace, tady vlastně odměna za to, že se někdo chová podle vašich představ. Nerozdíl od trestání, když se tak nechová. Kladná motivace jsou v podstatě úplatky, jo? A nebo investice, výměný obchod, jak chcete, jo? To je jedno, jak to nazveme, jo? Pokud připustíme, že lidé jdou skutečně po zisku, funguje kladná motivace mnohem lépe než záporná, jo? Zvláště pokud si představujete, že mají všichni lidé nekonečné tužby. Tedy samozřejmě, jo? Jen za předpokladu, že si můžete dovolit takové úplatky, jo? Prostě, že na to ekonomika či planeta má zdroje či peníze. Hezké je navíc i to, že se vlastně kladná motivace doplňuje s tou zápornou, jo? Obráceně to neplatí. Čím víc toho člověk má a dostává, jo? Tím víc toho může ztratit. A tím spíš klesá šance, že se začne chovat proti systému, případně proti NAPu, nebo principu neagrese, jo? Který by ho vlastně potrestal tím, že mu to sebere, jo? Jako vlastně soutěži chcete být milionářem. Když máte 1 000 nebo 10 000, tak ještě riskujete, že jo? Protože to je prostě pár drobných, že jo? A když máte 500 000 a nevíte, tak to radši vzdáte, že jo? Než riskovat, že o to přijdete. I kdybyste získal dvojnásobek, jo? Ano, jo? Pokud je taková motivace ve zvráceném systému, tím myslím nacismus, jo?
socialismus, který jsme si zažili se státama, jo, čili vlastně s diktaturou, je to sakra velký problém, že jo. Nicméně ten samý má vlastně i záporná motivace, že jo, protože vytváří davy ochotné se podvolit, jo, nedržkovat a případně ještě škodit ostatním, když se to po nich chce, že jo. I pod hrozbou trestu právě, jo, třeba eliminace rodiny. Toto přestává fungovat jen tehdy, jo, když už člověk vlastně má všeho dost, jo. Na druhou stranu, pokud už člověku nemůžete nic slíbit, jo, většinou ani třeba nekrade, protože má všeho už dost, že jo, nepotřebuje to. A tím zmizí vlastně i případné vraždy spojené s těmi loupežemi a krádežemi. Jo, záporná motivace naproti tomu přestává solidně až na výjimky fungovat v momentě, kdy už člověk nemá co ztratit, anebo je potenciální zisk z jeho činnosti vyšší než případný trest. Jo, a to je subjektivní, jo, pro někoho ukradený auto je pořád výhodnější než jeho poprava, jo. A pak máte problém, protože jak to chcete řešit, jo? Větší trest než smrt už nevymyslíte pomalu, jo? Jo? A je to prostě zvlášť, jo? Když nejspíš nikdy nebude existovat 100% jistota, že ji u toho někdo chytí, jo? A vlastně čím svobodnější systém, tím spíš tato šance bude klesat, protože se nemůže spoléhat na špiclování a porušování soukromí, že jo? Máte princip neagrese. Člověk, co nemá co ztratit, klidně ignoruje i ten trest smrti. A čím více zoufalý, tím víc si dovolí, že jo? Funguje to dobře nejen proti diktátorům, ale bohužel i proti ostatním. Jo? Nejen proti systému či majitelům, ale třeba i proti kolem jdoucím, jo? Náhodným. Viděl jste zloděje? No pak jste třeba zrali na zabití a vy jste ho neprásknul, jo? To je ten problém, jo? Pokud navíc dotyčný, že ho způsobí větší škodu, než je vůbec schopný nebo vůbec ochoten nahradit, záporná motivace neřeší porušování vlastnických práv, jo, zcela, jo. Zatímco u kladné motivace máte vlastně ztráty rovnou, protože vlastně musíte financovat, řekněme, ten sociální systém, nebo jak to nazveme, nebo nepodmíněný příjem, jo, ale můžete také získat i víc, než jste zaplatili, že jo, protože můžete získat nějaký vedlejší externality těch lidí, kteří teďka dělají třeba něco jiného, jo. U záporné máte rovněž ztráty vlastně už rovnou, jo, protože škoda se vlastně už stala, že jo. Na rozdíl od kladné motivace, která ji třeba předešla, jo. Navíc, u té záporné, musíte vynaložit další zdroje či peníze na to, abyste dotyčného chytil, usvědčil a pak potrestal. A pokud nebude chtít, ještě vynakládat zase další zdroje na to, abyste ho donutil, jo. A efektivita nejspíš i tak bude mizivá, že? Protože člověk, který dělá něco, co nechce, tak to většinou nebude dělat maximálně dobře, že jo. Bude to většinou flákat, pokud už nesabotovat. Tím, jo, že člověku spíš něco dáte, u něj můžete vyvolat nejen závislost, jo, ale třeba také i vděčnost, jo, a případně mu dáte možnosti se dál sám rozvíjet a dělat něco s vyšší přidanou hodnotou, že jo. Zaplatíte mu jídlo, že jo, má čas jít do školy místo na pole, že jo. Zaplatíte mu ubytování, nemusí brát každou práci u pásu, aby si zaplatil nájem, ale může dělat třeba ve vývoji či výzkumu, že jo, nebo rozšířit rozmanitost internetu jako programátor či YouTuber, a nebo pokud ta továrna, že jo, škodí životnímu prostředí, tak on tam nemusí pracovat a podporovat jí v tom, protože má na výběr, že jo. Není existenčně závislý na tom, že ho jako jediná třeba zaměstná, jo. On totiž, jak se říká, že jo, ruku, která tě krmí, tak většinou nepokouše, že jo. Takže není na škodu, když je člověk vděčný jinému člověku nebo i celé společnosti a nemá pak tendenci proti ní bojovat, že jo. Chápu, je to dvousečná zbraň, pokud ta společnost je třeba nacismus, jo, protože chápete ten problém, ale my se tady bavíme vlastně o společnosti typu ANCAP, jo, nebo Kopiosis a podobně, že jo, RBE, jo. Je to vlastně zase jako v Milionáři, že jo. Když jste hned za záchytným bodem, tak prostě riskujete víc, protože víte, že nepřijdete o většinu toho, co máte, že jo. Když máte 10 tisíc, že jo, už jistých a můžete získat 20 tisíc, tak to průbnete, že jo. Když třeba to získáte. Když můžete získat 40 tisíc, pořád to ještě průbnete, že jo. Si se přijdete, protože vlastně můžete přijít jenom o blbých 10 tisíc, že jo, 10 tam zůstane, že jo. Jo. Také to vlastně ale znamená, jo, že když je ten záchytný bod už daleko, že jo, a nemáte jistotu, že nepřijdete o většinu toho, co máte, jo, a nebo dokonce ten záchytný bod ani neexistuje, často raději neriskujte vůbec, jo. To ale také znamená,
že nic třeba neskoušíte, jo? A pokud máte nějaký talent či potenciál, zůstane vlastně nevyužit. A tedy vlastně ani ostatní z toho nic nezískají, jo? Myslím tím třeba nějaký vědec, vynálezce a tak dále, jo? Protože člověk, který se bojí, že něco ztratí, jo? Tak radši nic nedělá, že jo? Jak se říká, kdo nic nedělá, nic neskazí, že jo? Jasně, pár je odvážných a zkusí to, že jo? Ale myslíte si, že pouze ti odvážní mají světu co říct, jo? Kterých je třeba 10%, jo? Co by se stalo, kdyby jsme těm 90% dali jistotu, že i kdyby něco zkusili, jo, samozřejmě pod naším dohledem, aby nevyčerpali všechny zdroje a nahrou by se jim to nepovedlo, takže by nepřišli i tak třeba o jídlo, o ubytování a tak dále. Myslíte si, že by to neskusili a že by třeba se ukázalo, že třeba jenom, že třetina z nich by fakticky něco vynalezla dobrýho, jo? A my bychom vlastně na tom získali, že taky to třeba neskusí, jo? Buď to se bojí riskovat, anebo na to nemají ani peníze, takže to nemůžou zkusit, že jo? Jo? Toto vlastně minulé, jo, u záporné motivace nefunguje, jo? Tam často naopak z člověka můžete udělat ještě většího zločince, jo? Tím, že mu seberete i poslední legální zdroj obživy, jo? Třeba srážky ze mzdy, že jo? Nebo zabavení majetku, jo? Protože člověk, který má kde bydlet, jo? Tak i když je chudej, tak aspoň třeba nekrade, že jo? Pokud něco způsobí a vy mu ten barák seberete, aby zaplatil škodu, tak už může začít i krást, aby se nějak uživil, že jo? Takže vlastně, co jste si vlastně pomohli, že jo? Obětovali jste svobodu někoho, koho okrade, za svobodu někoho, koho okrad předtím, jo? No hudá, no, tak to jste prakticky něco vyřešili, no. Jo, kladná motivace může vlastně lépe řešit i zločiny z nedbalosti, jo? Například dopravní nehoda v důsledku technického selhání. Zatímco společnost založená na kladné motivaci spíš ostatním lidem dá zdarma možnost jezdit v MHD i mimo města, čím třeba dává nová auta, či zdarma aspoň servis a STK, aby někomu prostě nemohli selhat brzdy a tím někoho zabít, společnost založená na záporné motivaci nutí lidi si pořídit bezchybná auta sami pod hrozbou trestu. Pokud ale dotyčný nejlepší auto nemá a navíc je ještě třeba nepřímo nucen jezdit do práce, aby si vydělal na jídlo, protože ani tomu nikdo nedá, spíš prostě riskne, že bude jezdit v průchové a nebezpečné šunce a tím je vlastně nebezpečný právě té společnosti, která se tak zoufale snažila ušetřit, jo. Lépe řečeno, je to ruská ruleta, jo. Společnost jako celek vydělá tím, že prostě obětuje náhodně vybraného účastníka nehody. Problém je, že nikdo vám nedá záruku, že příště tím šťastným vylosováním nebudete třeba zrovna vy, jo. A upřímně, pokud společnost je ochotná obětovat mně proto, aby sama nebo nějaké jiné jediné z ní prosperoval, tak já říkám k čertu s takovou společností a s těma jedincema, že jo? A to nás už vlastně staví proti sobě, jo? Pokud vy nejste ochotný ochránit mě, proč bych byl ochotný chránit já vás, jo? Víme z praxe, jo, že zatímco ani hrozba trestu smrti nezabrání lidem krást nebo vraždit, alespoň teda některým, jo, ale to vás asi jistě utěší, že pokud budete oběť, co? Jo, vlastně budete jen položkou pod náklady obětované příležitosti pro společnost, která se jinak třeba bude zaklínat i individuální svobodou a právy, jo. Tak prostě úplatky v dostatečné míře fungují téměř vždycky, že jo. A ne všichni jsme nejspíš prodejné děvky, jo. Je někdo šlape za pár drobných, zatímco jiný má tu příčku poněkud nahoře, jo. Někdo se skurví za 50 korun, jiný za 50 miliard, jo. Ale upřímně, kdo může říct, že by se neprodal nikdy a za nic? Já teda nemůžu, jo? Jenom se ještě nedašel někdo dost bohatý, aby to na mě zkusil. Jak je to česká Wikipédie, jo? Náklady obětované příležitosti. Musíme si teda uvědomit, jo, že sama společnost může vytvářet kombinaci obojích incentiv, neboli motivací, jo, která jí ale neprospívá vůbec. Například třeba nepřímo odměňuje bohaté a slavné lidi, i kdyby třeba jen obdivem, ale tím vlastně může vytvářet tlak či atmosféru v prostředí toho, že kdo není bohatý, nic si vlastně nezaslouží a je jen vlastně lidský odpad. Jo. Mnozí pak vlastně toto prázdno, či vlastně strach z odmítnutí společnosti naplňují touhou po majetku jako cíl, jo, a nikoliv jako prostředku. Že jo. Myslím tím, auto je pro účel vlastnění a ne pro účel ježdění. Jo. A pokud se jim ho nepodaří dosáhnout, řekněme legálně, mohou se uchýlit k trestné činnosti či podvodu. Sama společnost pak vlastně musí často záporně řešit problémy, které si sama vlastně vytváří. Jo? Je to skoro vlastně až analogie s naší necivilizovaností, kterou jsme si vytvořili, nebo s naší necivilizací, jo, řekněme, kterou jsme si vytvořili proto, abychom nebyli závislí a nemuseli se přizpůsobovat přírodě. Ale udělali jsme to tak nešikovně,
že nejen, že jsme vlastně stále závislí na jejich rozmarech, ale ještě jsme si na vrchol toho nasekali miliony dalších pravidel a omezení, kterými se nově musíme rovněž přizpůsobovat a učit se jim. Jo, pak se vlastně nabízí otázka, kdy byl nebo je člověk vlastně svobodnější a nemusíte myslet jen na stát, jo? Úplně stačí třeba dopravní předpisy, či třeba nutnost umět ovládat IT, jo? Jsme skutečně třeba svobodnější než lidé, co třeba žijí v džungli, jo? Myslím přírodní národy. Aby mohla záporná motivace, tady vlastně trest, efektivně fungovat, jo? Musí být schopna také efektivně odhalovat viníky. Ale to samo o sobě něco stojí. A navíc to třeba ve společnosti, která se zakládá na svobodě jednotlivců, nemusí být ani dobře možné, že jo? Jako třeba v totalitě nebo v diktatuře, že jo? Kde to je v pohodě, že jo? Tam vás může šmírovat kdokoliv. Takže vlastně kladná motivace může být i v tomto efektivnější, jo? Protože nemusí zjišťovat kdo, kdy a jak a proč. Pokud ve společnosti kladné motivace nejsou zločiny, tak nemusí zjišťovat, proč to funguje, protože to očividně funguje, jo? A náklady na někoho, kdo by to zjistil, se mohou pak rozdělit nebo nechat rovnou těm lidem, že jo? Zatímco když společnost se zápornou motivací má zločin, musí vynakládat další prostředky, jo, kromě toho, co už ten zločin napáchal, na to, aby zjistila, proč ho má a jak se ho zbavit. Jo. A o tom, že to nefunguje samo o sobě, máte důkazy z naší tisíciletě historie. Jo. Když je motivace páchat zločin, samotný trest neodradí 100% populace. Pokud ale systém nedokáže ochránit konkrétního jedince od násilí, jaký má smysl ho vlastně podporovat? Pak je to odkaz na českou Wikipedii. Motivace. Jo, a to ještě vlastně stále ani neřešíme, zda je společnost efektivní v řešení problémů skrze motivaci, tedy jestli byla a je schopna lidi motivovat k tomu, aby sami vnitřně řešili problémy tou správnou motivací, jo? Anebo jestli je neschopná tohoto dosáhnout a namísto toho musí neustále používat nákladnější, jo, vnější motivaci, tedy buď pamlsky procvičenou opici, či kladná motivace, anebo bič na tygra, což je ta záporná. Jo. ANCAP, respektive jeho někteří propagátoři, protože sám není živý, že jo, se zaklíná svobodou a odpovědností. Ale už to, že mnozí neustále řeší, co a jak by dělali soukromé bezpečnostní agentury, jo, navíc je to vlastně pouze trestání zločinu versus ochrana prevence před ním, jo, tak ukazuje, že ve skutečnosti si upíná spíš právě na tu vnější motivaci, která ovšem stojí společnost, její členy, nějaké ty zdroje. Jo, dokonce třeba i u zdravotních pojišťoven, jo. Je často slyšíme mluvit o záporných motivacích, jo. Tím myslím vypovězení pojistky, když nezůstanete na své náklady doma, v případě nemoci, jo. Než o těch kladných, jo. Což by bylo třeba příspěvek na to, aby člověk zůstal doma a nešel šířit nemoc do práce, protože upřímně, jo. Když člověk musí být doma, protože mu hrozí vypovězení pojištění, ale nikdo mu nic nedá a musí platit nájem, tak spíš do té práce půjde, i když o to pojištění třeba přijde, aby se na ten nájem vydělal. Ale tím nakazí hromadu lidí okolo a ty zase, i kdyby nebyli doma, tak budou mít nižší výkonnost, protože budou nemocní, že jo. Když to, namísto toho, když by všichni dobrovolně platili do nějakého fondu právě ty zdroje nebo peníze, aby nemocný člověk fakticky mohl zůstat doma a nebyl na tom bytej a tím vlastně ale nešířil nemoc mezi ostatní a tím mohli být dál produktivní, tak by se vlastně v celkem důsledku udělalo víc a všichni bychom vlastně byli bohatší. Jo? Proč tohle musím vysvětlovat lidem, kteří tvrdí, že mají ekonomické vzdělání, údajně? Jo? Navíc násilí, jo, ať už je obrané nebo útočné, plodí často jen další násilí, protože vlastně ukazujete, hele, násilí je legitimní prostředek k řešení problému. Jo? Ale pozor, jo? Za veškeré násilí vzniklé jako reakce i vedlejší produkt je vlastně zodpovědný pouze a jen iniciátor toho prvotního násilí, jo? A to nemusí být nutně jedinec, protože ten mohl zase reagovat jen jako reakci na násilí společnosti vůči němu, jo? Podobně jako veškeré násilí třeba páchané Indiány na Běloších v Americe, dokud bylo na území těch Amerik, můžeme v podstatě vymazat, jo? Kdyby tam ty Běloši nelezli, nikdo z Indiánů by na nich násilí nepáchal, ergo sami sebe zabili, sami sebe měli obvinit, jo? Myslím si, že čistě technicky je lepší nepotrestat viníka, než potrestat nevinného. Takže pokud metoda trestu nemá 100% účinnost a ještě se může mýlit, tím myslím třeba trest smrti, který se ukázal, že byl nevinný, nebo dlouhodobý trest, ale zase byl nevinný,
nebylo by lepší spíš hledat lepší alternativy? Jo, protože je myslím vždy lepší dát někomu nezaslouženou odměnu, která se dá případně zase sebrat, než někomu nezasloužený trest smrti, jo, třeba. A nebo 10 až 30 let ve vězení, které vám už nikdo stejně nevrátí tak jako tak, jo, nehledě na vše ostatní, tím myslím třeba vaše reputace, jo. To zase vypadá na další plusové body pro kladný motivační systém. Nebo se mýlím? A když tak na závěr, jo, tu máme k zamýšlení citáty, jo, net, jo, Zig Ziglar, jiný člověk neexistuje, je buď nemocný, anebo nemá inspiraci, jo. Prostě, že jo, člověk není jiný vůči tomu, co miluje. Pak je tu odkaz ještě poslední, Next Big Dea Club, jo. Laziness not exist. Bookbite. A to je pro dnešek zatím vše.